Mickey Kopas z Prahy sa preslávil ako chlapec, ktorý radí Topolánkovi. Je veľkým kritikom českej politiky a hoci má len 13 rokov, vyzná sa v nej lepšie ako ktorýkoľvek z nás dospelých. Nad jeho schopnosťami krútia hlavami aj odborníci. Je totiž nadpriemerne inteligentný. Jeho vysoký intelekt je spôsobený vzácnou formou autizmu, tzv. Aspergovým syndrómom. To, že sa vyzná aj v slovenskej politike, nie je ničím výnimočné. Mickey je totiž polovičný Slovák, Kysučan. Tak, Praha není tak špatný město, ale řídit tady, lidi dělají blbosti, taky se tady krásně korupční, sice ne tak jako ve sněmovně, ale je to pořád dost. Ale přece jenom by bylo možná pěkný být primátorem, ale museli byste si ty lidi dát do ladě. Hoci je Mickey autista, politike sa venuje už od svojich 5 rokov. Zaujíma sa nielen o tú českú, ale aj zahraničnú. Tak Mickey se k tomu asi dostal, takže on se naučil číst vlastně, když mu byly 3 roky. Do nějakých 4 let už si jakoby třeba běžně četl noviny a on miloval takový jako statistický informace. Kolegové a kolegyně, milá rada, byli jsme zvoleni lidem tohoto hlavního města, aby jsme dělali něco rozumného. Mickey bol veľkým kritikom Paroubkovej vlády. Netají sa tým, že s výsledkami českých volieb je nadmieru spokojný. Jak to teď vypadá? No, máme 3 týdny po volbách, už se peče vládní buchta, vyhrál odpovědnost a kázeň nad populismem, lží a sliby. Podle mě voliči dali jasný vzkaz, že si nepřejí řeckou cestu. Nepřejí si to, kde skončilo Maďarsko, Lotyšsko, Litva. A dřív byl takový ten jako slepý příznivce někoho a teďka už má jakoby kritický postoj a už má svůj názor, což se mi třeba líbí, protože to jsem nedovedla dřív vůbec odhadnout, jestli to, jak on se zabývá politikou, je jenom nějaké jako fanouškovství, anebo jestli tomu rozumí. Nikdo v podstatě nečekal, že za půl roku odejdou Liška, že odejde Paroubek, že odejde Mirek Topolánek. Prostě to nikdo nevěřil. S Mickeym sa osobne pozná viacero českých politikov, no najväčší kamarád je s Mirkom Topolánkom. Týkají si, znají se osobně, ale to se Mickey takhle na téhle úrovni jako zná s celou špičkou ODS. Já jsem jeho přítel, ano, to je pravda, známe se. Z začátku on toho Topolánka strašně jako propagoval a strašně ho uznával. Potom samozřejmě, když vyšly všechny ty Topolánkovy kauzy, tak Mickey pochopil, že jako takový slepý obdiv taky není jako v pořádku. Mickey bol veľkým pozorovateľom aj našich parlamentných volieb. A já bych chtěl Ivete pogratulovat a vzkázat, že jsi odvážná, docela pěkná na ten věk a chytrá politička a přeju ti, abys to dokázala na tu 4koalici. A pokud se samozřejmě Iveta dívá, tak bych jí chtěl doporučit toto. Pod vámi by měl být ministr pro lidská práva pan Sulík, ministr financí Mikloš a aby Mikuláš Dzurinda nevěšel hlavu, tak jsem pro něj našel místo ministra obrany. Teď ten vzkaz všem Slovákům. Ukázali jste, že nejste sraby a že pravice, střed, škrty a reformy mají větší šanci než populismus, lži, sliby a další špatné věci. Proto vám přeji, abyste byli tak dobří, jako u nás v Čechách a hodně štěstí s tou budoucí vládou, paní Radičová.